ale tohle to samozřejmě tady na základní, která je zejména v tom důvodu, je daleko zajímavější. Motoru větroních, tak ten motor je určen jenom proto, aby vlastně pilot plachtař, když vlastně krachuje v termice nebo mu počasí nepřeje až tak moc dobře, dokázal ten motor nahodit a vytáhnout se na vyšší výšek. Malé podobnosti mezi vlastně proudovým letadly a větroněm existují, třeba L159 a určitě ostatní větroně mají laminární profil, což vlastně určuje aerodynamické charakteristiky a výkony celého toho letadla. Laminární profil je stavěn na úzkou škálu rychlostí a dané škále rychlostí nabízí mnohem menší odpor než standardní profily křídla. Mám tady další ztracenou slečnu. Řekneš mi, jak se jmenuješ? A jak? Eliška Svitáková. A kolik ti je? Šestiletá Eliška Svitáková u zeleného moderátorského stánku naproti statické stojánce. Eliška dostala samozřejmého nášku, tak 159.